Čekáme, až se dodělá silnice. Před náma. Takže to může být hodina a zatím týden. Jiná cesta zhodne vede. Tak jsme v přístavišti Rea Ampa. A jdeme na to. Jdeme se potápět a fotit rajky, žraloky, manty, kakaďáci černý a tak dále. Naše skupina. Marína na Rea Ampatu. Budeme přesedat tady jinou loď, tady nebyla moc luxusní. Takže to vypadá tady na to. Natoč lodní šrouby pod vodou. Lodní šrouby. Proč to pod vodou? Já spadnu, vole. Sežilo mě žraloci, vole. Začínají problémy. Nechtějí naskočit motory. Povedlo se. To zase chcíplo. Nikam se nejede. Už dochází k rozborce našeho lodního motoru. Dobrá zpráva, už běžejí všechny tři motory. Tamhle už vidíme souostroví Rea Ampat. Hele, Tome. Jo, to je dobrý. To je dobrý. To je dynamika. A tamhle vám zapadá sluníčko pomalu. Marhera. Majstr už to kropí. Se svým fotoaparátem Nikon. Podíváme se mu do objektivu. Žádné filtry, ty nemůže najít. Filtrama by to ani nešlo, protože... Sluníčko nám zapadá. Stávali jsme ve 4 hodiny po 2-hodinovém treku. Jsme v pozorovatelně primární pralese západní Guinea. Čekáme na léti, jsou nad náma. Někteří jsou hodně unavení.
Tady je náš vigvámek z kokosových a rákosových rohoží. Spaní na zemi. Ale dobrý. Tak tento pán bydlí na vodě celý život. To je hezký. To je bejvák. Celý život bydlí na vodě. Koukejte se po sobě životu. Naše sestava. Naše sestavička. Dneska máme krásný večer někde v nějakém struktu. Tady se nám dělá večeře. Tak původně jsme měli spát tady. To bylo nějaký obsazený. Takže jsme spali tady v ty kůče. Tam ještě Bára dospává. Před kůčou. Tady vidíte, že i na Papue řádějí krci. Teď máme záběr na moře. To je z druhé strany, kde spíme. Lidu prázdná plážička, jenom Honzik vzadu, už je vykoupaný do tu bordelu, odpady z kokosů. Dáme další část plážičky. Kačka už chytá bronz. Breakfast je za náma. Tady máme další opečené rybičky, jsme teda pekli. Rýže. Chvilku rozjímání, odpočívání. Támhle už je moře. Tady máme připravené kokosy. Krásný motýl. Pohodička. Připravuje se ranní snídaně. To mi zaněst ten kokus. A už jsme na mlíčku. Vyraje Ampat. A koukáme na krásnou lagunu, na které jsou jednotlivé zelené homole. Je to tady krásný. Nikde nikdo. Ani živáčka. Jediný turisté jsme my.
Tak jsme na mantým ostrově. Tady všude okolo jsou obrovský manty. Rozpětí až 3 metrů. A tamhle vidíte, že to mají i ve znaku. Bílou mantu. Pomalu jde Honzík, který byl určitě jinou situaci. Naši dva potápěči jdou na jump. Čekají na ně obrovské manty s rozpětím 3 metry. Ještě poleze pozdravit ty větvy, počkejte ještě chvíli. Ten je krásný. Ten je něco číhá. Teď si vemte foťáky, tohle vzácný, ten je nikde jinde, nikdo se to nemá. Nemáme foťáky sebou. Kus kus, pralesní z Nových Gvineji, se živí hlavně banány. Ty na ní svítíš, ne? Ale, že to je nějak málo, ale. Pranto, to je Vašku, posmejte tam, prosím tě. To je moc. Kus kus. Jedna z lepších papuánských vesniček. Tam už máme moře. Thank you.